Jmenuji se detektiv Norman. V tomhle okrsku pracuji už 8 let. Mám na starost loupežná přepadení, obchod s drogami, vraždy a podobné špatnosti dnešního světa. Včera jsem dostal za úkol vyšetřit vraždu senátora Howarda. Měl prý něco společného s mafií. Určitě zatím stojí Don Tartaglia. Asi proto jsem taky od státního návladního nedostal ozbrojený doprovod. Nikdo se s nimi nechce zaplést. Musel jsem jet na vlastní pěst. Zavolal jsem mu jako překupník drog, že pro něho mám kvalitní zboží. Sejdeme se v podchodu na starém nádraží. Slíbil, že přijde sám.